ale ty pítky je potřeba uhodit. Vezmu flexu jeden den. Sejmu je. Oni se dají vytáhnout, jo? Řekni potom jenom Poldovi, že když už je to po druhé, tak na jistotu, jo? Do ní, běž do ní!
Už! Co si dělá,
na znovu s útokem! Thank you.
Vyhoď. Čistý cíl, Lukáš, čistý balón.
Jo, jedeme, jedem dál. Musíte to znovu zvednout, když se nic neděje, pojďte hrát. Musíte hrát spolu a musíte si nabíhat do druhý zvon. Pojďme, pojďme. Hrvá, hrvá, Hold on.
počkej. Jako to je v jeho věku, Ježiši Kristi. Podradíme!
Ješ! Ty vole, mu to hodil. Yeah.
kurva. Tak se dává pětka, kurva, tak se dokládá. Tam až je v prdeli někde. No to v jedno. Thank you.
tak si tam jednoho třetí. Hansel, Hansel, Hansel!
Pojď, čáru!
Grazie.
Červená, výborně!
Ať to, hrute! Šok, šok! Na